No a to by nebyla naše pondělní mixer show, aby jsme pro vás neměli další a další soutěže a odměny, tak Nikčo, předveď slušivé triko Bajkeři, které napoví, že soutěžíme velikost s filmem S. Bajkeři. Který teďkon půjde do kin 19.10. Ano, což je opravdu za chviličku. Tady film můžete vidět hlavní aktéry a taky autory zpěváky, kteří naspívali úvodní song, ano, soundtrack. Ano, ten se za chvíli pustíme. Přesně tak, Adam Myšík, Celes Buckingham, Komínek. Honza Komínek, Hanka Wagnerová, Tomáš Matonoha, Milan Suchánek, Václav Postránský, Vanda Hybnerová a další. Tak bude to komedie ze světa bajkerů. Prosím vás, taková zajímavost, která mě zaujala. Ve filmu bylo využito celkem 29 kol a každý herec najezdil průměrně v rámci natáčení kolem 90 kilometrů. Takže takový to, jestli platí, že s americkými produkcemi třeba herci většinou přiberou, protože jsou tam luxusní cateringy, tak tady si myslím, že docela fyzičku jako si namakali, co? Kolik ujedeš ty na kole? Jsem viděl na Instagramu nějakou fotku na kole, tak kolik takhle najezdíš? Viděl jsi? No. Ne. Jo. Na kole, jo, takhle, už vím který. No, to bylo spíš jako, že jsem na ně moc nejezdila, ale jako úplně mě to láká. Ráda jezdím po Praze na kolech, tady se vždycky půjčuju kola a to je super, ale jinak ne. Ten jsi úplně zaskočil. No, já jsem koukal, mám nějaký špatný svědomí asi. Tak, teď si tady ještě prolíneme jednou dárečky, je to samozřejmě cyklistická helma, jsou lístky to nějaký vínka, ať se vám hezky šlape. Trička, bajkeři. Ano, no a soutěžní otázka zní, jak se jmenují nevlastní bratři, kteří ve filmu hrají? Tak. Tak, je to za A Jakub a David, za B je to David a Saša a za C je to Saša a Jakub. Nápovědu najdete na bajkeřifilm.cz, samozřejmě čím rychleji, tím lépe, vyhráváte tohle všechno, takže šup na očko.tv, soutěžní formulář, no a my si teď dáme ten slibovaný song. Úvodní song od Celes Buckingham a Adama Myšíka. Tak to byla písnička z filmu Bajkeři, Celes Buckingham, Adam Myšík. My jsme soutěžili o lísky, o trička, o vína a o helmu. Kdo to vyhrámel do? Odpověď správná byla na bajkeřifilm.cz a představte si mě, asi 5 vteřin po tom vyhlášení přišla odpověď. A ten šťastlivec je Lukáš Jiránek. Tak, Luky, gratulujem, ať se ti hezky jezdí na kole, stihni to, dokud nezačne sněžit. Přesně, a my si dáme další SMS-ku od vás a ta zní: ahoj, prosím, puste mi Rytmuse, pozor, je to prostě král, díky Petr. Petře, tak Petře, posíláme Rytmuse.